naplním tu kartonovou ruličku střelným pravidlem. Snímu, že se pořád sype z konců. Aby mi to bouklo v ruce? Ne, díky. Můžu kartonovou ruličku zapečetit voskem, aby se z ní přestal sypat střelný prach. Střelný prach se teď nevysype. Ještě zápalnou šňůru a mám petardu. Na jeden konec kartonové ruličky přilepím cigarety. Když teď cigaretu zapálím, střelný prach se pohybí do hoření. Vyrobil jsem si vlastní petardu. Wow. Lampa je pro odpálení petardy ideální. Je mi sucho a jinak chci si rozbité lampy určitě všechno. Tak, do výbuchu mám asi 2 minuty. Chci být v první řadě, až to vypukne. Je, co to bylo? Přišlo mi to jako střelba. Proč se kam nevychází? Možná to byla petarda. Nedávno jsem na hradbě zahlídl jednoho z těch puberťáků. Viděl jsi, co udělali s naším lešením? Ne, od minulého týdne dělám na fasádě. Celý ho pomalovali. Když se podívat, teď je ten Bercajk takovej hippísácký. Smradě. Co se tady flákají, jak to, že nejsou ve škole? Co má tohle znamenat? Dívej, mám nápad. Jaký nápad, Gregu? Co kdyby jsme jim hodili petardu do trenek a odpálili je na měsíc? Jo, proč ne? Doufám, že jim žádné z těch nebohých děcek nepadne pod ruku. Mohlo by to dopadnout špatně. Jde do haly. A teď rychle za Viktorií. Rychle. Ještě řek. A procházku. Ach jo. Skřínka. Viktorie v ní má nejspíš šperky. Když se člověk podívá ven, řekl by, že tam mrzne, jako když praští. A nebo to bude tou zimou tady? Obrazka.
To má být Viktorie Zamla. Viktorie. Zbuď se, Viktorie, prosím. Co? To? Adriene, co tady děláš? Řekla jsem ti přeci, že už tě nechci vidět. Promiň mi to, ale musím s tebou mluvit. Můžu dokázat svou nevinu. Na téhle fotce je vidět Angelina, jak zabíjí slečnu Veliovou. Podívej. Angelina. Ale proč? Nerozumím to. Byla to Angelina, kdo nechal zámek zapálit. To ona zabila Sally, Catherine a Louise. A to všechno kvůli té Mordredově kletbě. Potřebovala mou krev, protože Mordredovu sílu mohou uvolnit pouze muští potomci Gordonů. Ale to ty přece už dávno víš, Viktorie. Neříkej mi, že ty o té kletbě nevíš všechno. Ale vždyť to byla moje malá Angelinka. Jak mohla udělat něco takového? Doufal jsem, že to mi řekneš ty. Co je zač ten řád, který mě pronásledoval? Řád slečny Veliové? To je banda břídilů. Chtěli zabránit tomu, aby se neopakovalo něco, co se odehrálo před 12 lety. Jo, ale nemají ani nejmenší tušení, proti čemu stojí. Většina z nich to má jako zábavu. Jako takové rozptýlení od všedního života. Chovají se tajemně a dělají tajná setkání v těch svých pitomých kutnách. Slečna Veliová byla jediná, kdo věděl, o čem to celé je. Původní řád existuje už stovky let. Dohlíží na to, aby tajemství zůstalo skryto. Slečna Veliová od nás ale měla finanční podporu. Konec konců, Adriene. Bylo v našem zájmu, aby ses nevrátil na Black Mirror. Viděl jsem něco zvláštního a nevím, koho jiného bych se na to měl zeptat. Viděl jsem tu bílou paní, přesně tu z toho obrazu, nebo se jí alespoň velice podobala, nevím. Tak jako tak jsem ji viděl v lese, vznášela se jako duch. Ale nebyl to duch, že ne? Bílá paní v lese. Seš si jistý? Jo. Takže to byl duch. Proboha, asi jsem fakt blázen. Ne, ne. Uklidni se, Adrie. Všechno je v pořádku a možná v lepším, než jsem vůbec doufala. Řekni mi víc o té bílé paní. Jak vypadala? Co měla na sobě? Moc dobře jsem ji neviděl. Měla dlouhé bílé vlasy. Měla na sobě dlouhé šaty a pásek s rodinným erbem. Ta žena, kterou jsi viděl, je Maria Gordonová. Mordredova manželka. Už celá staletí nemůže nalézt klid. Obchází zdejší lesy, protože hledá své dítě. Její a Mordredovo dítě. Také jsem ji viděla. Ty jsi taky viděla? Takže ona reálně existuje? Jsme na zámku Black Mirror. Adriene. O jaké realitě to mluvíš? Co se stalo s jejím dítětem? Nože. To, co se ti teď chystám říct,
nikdy neopustilo tyhle zdi. A bylo by dobré, kdyby to tak zůstalo. Jedná se zřejmě o nejstarší příběh naší rodiny. A také o ten nejděsivější. Chceš vědět, co se stalo s tím dítětem? Na to se ptá Maria sebe sama dodnes. S jistotou víme jen to, že ho Mordred unesl. Protože se domníval, že to není jeho biologický. Myslel, že ho Maria podváděla s jeho bratrem Markusem. A chtěl, aby za to, co tomu dítěti provedl, to je dodnes za... Takže Mordredova žena mu byla nevěrná a proto všechny proklel. Ne. Maria nebyla Mordredovi nevěrná. To jeho nenávist ho dovedla k takovému přesvědčení. Nenávist, přestože ti dva vybojovali bok po boku mno. Ale to bylo ještě předtím, než přišli na Black Mirror. Něco tady Mordreda změnilo. Něco otrávilo jeho srdce. Nikomu nedůvěřoval. Vojákům, ženě, bratrovi. Byl čím dál tím víc uzavřen. Až se nakonec podíval na své vlastní dítě a nepoznával ho. Myslel si, že je podobné jeho brat. Chtěl ho zabít. Ale nikdo, jedno je ale jisté. Ukradl ho Marii a vzal ho. Maria v zoufalství zavolala Markuse a požádala ho o pomoc. Pro Mordreda to však byl jen další důkaz, který přiživil jeho podet. Markus přispěchal. Vyzval Mordreda na souboj, ale dítě nenašel, ať hledal, jak chtěl. Bylo to jakoby... A co ta kletba? Než Mordred zemřel, uvalil na Markusovi mužské potomky kletbu. Měli dokonat jeho dítě. Jednoho dne se má narodit Kordn, který se upíše zlu a přivede Mordreda zpátky do říše živých. A Angelina chtěla získat jeho moc. Ale proč, když byli prokleti pouze mužští potomci Gordnů? Protože jste dvojčata. Kletba se musela nějak změnit. Jak to? Je mi líto, Edriene. Ale víc už nevím. Ale... Edriene, nemůžeme ztrácet čas. Jsi poslední Gordn z Markusova rodu. Zámek by měl patřit tobě. Dej mi papír a tušku. Tam v zásuvce. Musím potvrdit tvou pravou totožnost. Jinak nebude nikdo vědět, že jsi pravoplatný dědic. Rychle. Cítím, že moje síla ochabuje. Edriene? Ne, Viktorie, prosím, potřebuju tě. Bez tebe nebudu vědět, co mám dělat. Nech mě hádat. Napsal ho doktor Herman. Udělali jsme chybu.
To je v pořádku. Chtěli jste mě jen chránit. Ale možná by bylo lepší, kdybych znal pravdu. Nemusel bych pak spadnout do Angelíniny pasti. Co mi můžeš říct o té rituální síni? Osobně jsem tam nikdy nebyla. Ale Mordredova moc je tam zřejmě, nejsi toho místo, není z tohoto světa. Nachází... Myslím, že já a Angelína slyšeli jsme Mordreda, když jsme tam byli. Co se přesně stalo v rituální... Dokončil jsem všechny úkoly, prolil krev na relief. A pronesl si ta slova? Myslím, že ano. Pro boha, Edriene. V tom případě byl rituál dokončen. Cože? Co tím myslíš? To jsem jako prokletý? Něco horšího, Edriene. Něk máš v sobě Mordredovu duši, Edriene. Máš ji v sobě, pro boha nešťastný, Edriene. Co si to jenom udělal? Mordred je ve mně? Přesně toho jsem se bál. Uklidni se. Musíme se uklidnit a přemýšlet. Ano, mám noční můry na vizi. Jsou strašně realistické, ošklivé, násilné. Ale možná už to nejsou jenom představy. Před chvílí jsem šel Marimu po krku a to rozhodně nebyl sen. Kdy jsi viděl naposledy bílou paní? Právě teď před zámkem. V tom případě si ještě nespáchal žádné zlo. Tvé jsi silný, Edriene. Podařilo se ti odolávej Mordredovi, jak nejdéle to půjde. On bude nabývat síly. Chce nad tebou získat kontrolu. Jak můžu Mordredovi zabránit v tom, aby mě ovládl? Existují pouze dva způsoby, jak ho zamordredová. Schránka musí být zničena. Víš, co tím myslím? Mám pocit, že myslíš variantu, kterou si zvolil můj otec. Lehký skok z věže přímo na špičatý ocelový byt. To zní lákavý. To je každopádně ta nejjednodušší varianta. No a která by byla ta těžší? Musíš se vrátit tam, kde to všechno začalo. Do rituální síně? Ale vždyť je pohřbená. Tam, kde to všechno začalo. Kam, ale... Ty myslíš, tam, kde Mordred pronesl tu kletbu? Je to všechno. V jaké knize? Jsem unavená. Ne, prosím, teď nesmíš zavírat oči, Viktorie. Zůstaň vzhůru, prosím. Pověz mi, o jaké kniha. Přečti si ji